Vítejte v prvním kole soutěže Lepší vítězí a tady si představíme naše první soutěžící. První skupinu. Ahoj. A jako na první rubriku si jdeme otázky. Jdeme na ty otázky. Takže Honzo, já ne. Nebo jak ti mám říkat? Dáme ti první otázku. Ty vole, než tady najdu. Ještě momentík. Musím si pro něco skočit. Jsem zpět. Takže první otázka. Kdo je nejlepší český fotbalový brankář? Petr Čech. Jo. A já jsem si, že jsem tam byl já, no já jsem tam taky chytal, jo. Takže máš 3 body. Další otázka. Jo, tady to muchla. To nech na zemi, tam se nic není. Kde vznikl lední hokej? Dave. V jakém státě vznikl lední hokej? Amerika. Uznám ti to, no a ještě, abys to měl za 3 body, tak v jakém státě? Kanada. Jo, máš to za 3 body. Kde seš? Tak, třetí otázka na Vojtu. V jaké zemi se narodil Roman Šebrla? No, to je kdo? No, sportovec, v jaké zemi se narodil Roman Šebrla? Americe. Ne, špatně. Je to v Česku, 0. Ještě tam asi šel. To je jedno, že tam ještě? Ale bohužel. Tak jo. Za čtvrtý. Za jaký... Počkat. Jsem spletl, omlouvám se. Kdo je zakladatelem parkouru? David Bele. Jo. To víš, no, já jsem to věděl. To víš? Kde je kolébka parkouru? V jakém státě? Tak třeba No, ne, nejsme celou dobu. Anglie? Bohužel to není v Anglii, je to ve Francii. Jo, já jsem tak viděla. Já jsem to věděl. A ještě někde. V jakém státě se narodil fotbalista Sergio Ramos? Nemá být Vojta. Pardon. V jakém státě se narodil fotbalista Sergio Ramos? To bude ty Kanadě. Nahlas. Kanadě? Ne, Španělsko. Ty má to se takový nevolný otázky, co to je? Jsou sportovní otázky, kámo. Takže Hele, špatně. musíš trénovat Google. Tak to najde. Takže na Jana. Jmenuje se Spartanská arena T-Mobile Arena? Jo. Ne, je to Typ Sport Arena. No to je jedno. Takže, jaké národnosti je fotbalista Ronaldinho? Španělska? Ne, je to Brazilec. Nevadí. Takže teďka zase na Vojtu. Jak zní příjmení české rychlobruslařky Martiny? Sálvíková. Jo. Já bych chytrý najednou. Štěpánková. Jo, jestli trénoval Google. Jo. Ale olympijský hry dá se toho hrozně hodně. Že? Musíš trénovat. Já jsem to říkal. Takže zase na Honzu. Zase já. Hraje Lionel Messi za argentinskou reprezentaci? Jo. Jo, je to Argentina, přesně.
Jan nám tady válí. Jsem nejradši. Se schovat. Takže jdeme na Dejno. Z jakého státu pochází fotbalový klub Real Madrid? Madrid. Jo. To bylo těžký. Z jakého státu? Why? Bude napínavý? Nevím. Chceš nápovědu? No. Madrid. Hlavní město. Barcelona. Bohužel je to Španělsko, ale nevadí. To já jsem to taky nevěděl, to je jedno. Ne. Takže jdeme na... Takže hrají kolínští kozlové nejvyšší českou hokejovou ligu? Ne. Přesně, nehrajou. Jsou lavy. No, lavy nevím, ale... Lavy. Lavy to jsou, přesně. Ale kdo jich hráli? Přesně. Kdo je Tomáš Berdych? Já ne. Takže, Kdo je Tomáš Berdych? Berdy. Jako, jestli jste fotbalista, hokejista, nevím. Co? Berdych, co to je? Počkej, to budete na kola, ne? Ne, je to tenista. Jakže? Tenista. Jo, to jsem psala. Počkej. To budete na kole. Jedi na kola, to je jedno. Takže jdeme na něj. Kde se každoročně pořádá závod Tour de France? Ve Francii. Jo. Tak tohle bylo, jo. Ty to máme zrovna ty nejlepší, to je. Počkej, Magdu. Když mě vyzvedne máma. Aha. Jaké číslo má český hokejista Jaromír Jágr? 6. 6? What? 69. 68. Aha. Fakt jo. Ty vole. Nevadí, no. On by byl hrozně rád. Určitě to urazil. Počkej, ještě ty věci. Musíte Jdeme najít. dál. Musím otočit už. Už mám. Kde je fotbalista Cristiano Ronaldo portugalské národnosti? Ne. Je to Portugal. Fakt jo. Trápa. Ty to taky nevěděl. Dave, hrál Jaromír Jágr za Kladno? Někdy, jestli hrál někdy za Kladno. Jo. Jo, je to Kladeňák. Hodně kláčí. Klada. Na novou kládu. Vojto, jaký tým je terenčním soupeřem AC Sparty Praha? Já nevím. Tančí, jo. Jaký tým fotbalový je rival AC Sparty Praha? Slavia. Ano. Takže, já ne. Za jaký fotbalový klub hraje Lionel Messi? Lionel Messi. Lionel Messi, za co hraje? Počkej. Brazil. Za jaký tým? Jo, ty. Nevím. Nevíš, je to Barcelona. Nevadí. Takže, v jakém týmu hraje Tomáš Hertl? To je těžký. Celkem těžká otázka, teda pro ty, co znají hokej, tak ne. Napovím ti, je to v NHL. Nevím. Je to San Jose. Možná ty se musíš snažit. Já taky. Takže, Vojto, za jaký klub hraje Jágr nyní? Za Devils New Yes, Jersey. yes, ano. Máš bodík. 3 teda. No, super. Takže máš 3. Takže Honzo, jaký sport je hodně podobný hokeji? Florbal. Jo. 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 Ve které zemi se bude letos hrát mistrovství světa ve fotbale? V jakém státě? Duchové. Napověda. Je to v Jižní Americe. Brazílie? Jo, takže ti dám jeden bod, protože jsem ti musel trošičku napovědět. Tak
Takže, Vojto, v jaké zemi se teď hraje mistrovství světa v hokeji? Je to, tak já ti napovím takhle, Minsk. V jakém státě je? Minsku. No Minsk, ale to je město, tak kde to je, v jakém státě? Ne. Je to Bělorusko. A on tam byl. Takže poslední otázka. Tady zrovna pro... Co? Vy taky máš ještě jednu. Pro něho, ale jelikož je to teda poslední otázka, k tomu musíme udělat trošičku jinak. Kdo to první vykřikne, jo? Tak to byste měli vědět všichni. Jak se nazývá počítačová a konzolní hra o fotbale? On tady Vojta byl. Ty si to zasloužíš. Počkej. 14. FIFA 14. To už je jedno. Stop, konec. Ukážeme něco z toho sportu, takže jdeme na florbal a dáme si střelu na branku. A první, kdo udělá střelu na branku, je Jan. Tak můžeš. Takže má bod. Čus. Další jde na scénu David. Dave. Je to lehký. Dej si to. Sem si to dej. Sem. Takže Dave, do toho. Taky bod. A poslední. Já se bojím, abych mi nezničil. Jestli to tam zase? Poslední, kdo jde střílet, je Vojta. A Vojta bohužel bez bodu. Co? Ještě rozvěráku. Jdete zase zpět a ještě jsem zapomněl dodat, 2 lidi tady chybí, což je Aneta Minterová a Ladislav Schneider. Bohužel Ladislav Schneider je diskvalifikovaný, to znamená, že vypadl ze hry. A Aneta bohužel za to nemůže, takže ji zavoláme teda po telefonu a dáme jí aspoň nějaký ty otázky po telefonu. Jdeme na to. Doufám, že to teda jdeme. Ještě dobrý zvuk to má. Tak jdeme zavolat. Abych nevolal jiný. Hezky na reproduktor. Já dám nějaký otázky, které si vymyslím. Ahoj Aneto, to jsem já. My ti právě voláme, že ti dám některé lehké otázky z toho sportu, tak zodpovíš mi na 5 otázek, jo? No, ano. Tak jo, dobře. Jaké číslo má Jaromír Jágr? Jaké má číslo Jaromír Jágr? Jaký? Nevíš, jo? Tak další otázka. Nevím. Hraje Kolín nejvyšší českou hokejovou soutěž, ano nebo ne? Ano. Ne, takže to je jedno. A poslední otázka. Kolik je let Tomáši Hertlovi? Přibližně, jako víc jak 30, 18, 20, prostě nějaký číslo řekni. 26. No, není mu 26, ale si přibližně, tak ti dám 1 bod. Díky za zavolání, za chvilku ti zavolám, protože asi si budeš vybírat do duelu. Zatím. Jo, čau. Takže Aneta si vysloužila 1 bodík. Takže to vypadá... To je fakt hodně. Já 10. Takže to vypadá... Honzo. Keca. Co? Já se určitě nemáš, když byl 5 otázek. 3, 6, 9 a pak 1 bodík. Pak 1 bodík. Máme výsledky z dneška a výsledky jsou následující. Na nejvíc bodů získal Vojta Sirany 15 bodů. A hned se za ním umístil Jan s 13 bodami.
11 bodů získal Dave Drahovzal, tudíž by měl jít do duelu, ale jelikož Aneta Winterová zodpověděla jednu otázku a to ještě, to ještě na půl, takže má 1 bod, takže jí jdem teď zavolat a jdeme si někoho sebou do duelu. A do toho duelu by stejně šla, protože se tady nedostavila, takže jsem to tak nějak čekal. Ale budu jí teda držet v duelu palce a tady nám zde zjistíme, kdo bude v duelu. Kruliš vyhrál. Ne, já jsem vyhrál. Proti Krulišovi. No. Počka. Aneta nám to nebere, zkusíme to teda ještě jednou. Ahoj Anet, jsi v duelu, protože jsi měla nejméně bodů. To znamená, že řekni jméno, koho vyzýváš do duelu. Můžeš i z té druhé skupiny, i z téhletý. No já nevím. No řekni prostě... Koho bereš? Drahovzala. Jo, tak dobře, tak další duel je další je Drahovzal a ty, tak se měj zatím. Takže duel je mezi Anetou Winterovou a Davem Drahovzalem. Posílejte hlasy, podporujte a vyberte, kdo má postoupit dál a kdo má ze soutěže vypadnout. Jestli mi posíláte hlasy, tak vám dám tyhle ty lyže. Ano, to jsou jeho lyže a já mu půjčuju bejsku. Lepší vítězí.